Už je čas. Hádám, že všichni už jsou tam. Zdravím, kde je Kurt? Nevím. Sakra. Už to měl dávno být. Jo no. Hele, už jde. Já? Mhm. Jsem tu. Ha. Výborně. Dobrá. Takže musíme se dohodnout na vyhlášení náboru a veřejné pomoci. Budeme tedy hlasovat. Kdo je pro vyhlášení, ať řekne jsem pro. Jsem pro. Jasně, že. Dobrá, takže vyhlašujeme nábor, zveřejníme to. Dobrá, další je jednání. Jak budeme sponzorovat servery? Máme přibližně, kdybychom sponzorovali 500, tak máme 500 na 2 roky. 10 na rok. Já bych byl pro vytvoření 2 serverů, jednoho na natáčení a jednoho pro veřejnost. Mhm. Takže kdo je pro? Já. Dobrá. Takže... No, dobře. Takže servery bychom měli dohodnuté. Jinak, nerad vám to říkám, ale jsme na mizině. Trailer nám moc nevydělal a no, jak si... Musíme teďka natáčet menší projekty a musíme si víc vydělat. Jinak tohoto studio nás stálo 3000 a to ještě ani není hotový. Jak sami dobře víte, tak dostáváme za jedno shlídnutí 1 zlaťák a třeba pátka sakratu nás stojí 12 000 zlatých, takže posledně 12 000 slénutí. No a jak jsme posledně točili ten trailer, tak ten se nepoved a... Kurde, dostaň tak kraviny. Dobrá. Tak ten se nepoved a velmi jsme prodělali a teďka jsme poslední peníze utratili za tuhletu vilu a za kulisy k dalšímu seriálu. Takže co se týče toho nového seriálu, tak začneme natáčet co nejdřív. Možná i dnes, možná zítra. A co se týče doby ohně, tak začneme natáčet jakmile skončíme s tímto projektem. A pátka sakratu bych chtěl přesunout na dobu neurčitou. Kdo se mnou souhlasí, ať řekne jsem pro. Jsem pro. Jsem pro, ale mimochodem, mohli bychom se zeptat hráčů, jaký bychom mohli dát jméno pro ten nový seriál. Tu navrhnu nějaký návrhy a oni ať napíšou do komentářů, jaký jméno by bylo nejlepší. Dobrá, kdo je pro? Jsem pro. Já? Než přestat ničit ten strop. Dobrá, já jsem taky pro. Takže vyhlašujeme prostě konkurs, kdo navrhne nejlepší jméno pro nový seriál. No, ale oni de facto nevědí, o čem ten seriál je. Neměli bychom jim ukázat aspoň nějaký mapu? návrhy. Nebo nic takového? Mapu? To nechám jako překvapko. Já bych tady dal návrhy Ztracené město, Jo, tak vybereme Bujné město, 3 body a... nebo... A, B, C a 1. Jo, takže dáme možnosti a budou moc hlasovat, takhle. Jo. Takhle to uděláme, dobrá. Se zlatýma jsme na tom strašně bídně. Nějaké osobní návrhy, které máte? Ne. Kurde? Doufám, že si půjčíme od GE Bank. No, ano, dobrá, tak G-Bank. Nějaké jiné návrhy? Tak. Nevím. Asi ne. Tak Provedu ten obchod. dobrá, takže to necháváme na tobě. No, takže tady, jestli už to nemáte žádné připomínky, tak tedy bych považoval za tohleto první zasedání Věčné rady za ukončené. Dobrá. A já to jebu s těmhle lagama, ty vole.
Enemy triple kill. Nechý pento. Nenechám, ty vole. Enemy pentakill.